že jsi hladil Karla včera, to už to věděl? Ne, domluvilo se to na stadionu, potom. Na slavistickém stadionu, ve Vipce, ne? Musím to vzít, Pepo. Šéf mi nedal na výběr, do bývalý práce už se vrátit nemůžu. Takže ty jsi chodil po těch jejich chodbách, ty jsi byl v jejich kancelářích? Posprchoval jsi potom aspoň? Je to prostě práce, Pepo. A to jsi tě ten tvůj šéf nezeptal, komu fandíš? Ty jsi zapřel Spartu? Musíš pořád používat tyhle velký slova. Jaký velký slova? Ty jsi řekl svojí víry. Spartianský bůh odpustil ledacos, ale tohle ne teda. Franta Straka věrnej proti tobě. Bež do pekla, to ti říkám, tyhle. Schoříš ve slavistickém kotli. Do žádného pekla nepůjdu, Pepo. Zbyde z tebe, vole, červeno-bílej popel. Buď kurva trochu soudnej. Nabídli mi daleko vyšší plát, budu dělat fotbal. Nebudu se muset takhle plácat, chápeš? Se tý Kláře nemůžeš divit, že se se mnou rozešla. Cože? Je na čase jako trochu dozrát, no. Dozrát? A co to máš za keci, ty vole? Jo, dozrát. Nebudu přece do smrti přicmrndávat v agenturách. Tohle je fakt dobrý marketerský místo. Dobrý místo? Je to Slavie, ty vole. Pepo, teď jsem to viděl, ty vole. Co? Takový ten šklep, ty vole. Takový to skřivení držky. Typická slavistická mimika. Neexistuje žádná slavistická mimika. Ty vole, už ti to celýho prorostlo, ty vole. To je jak rakovina. Jsi slavista, ty vole. Ne, já ti něco řeknu. To je horší než rakovina tohle. Nejsem slavista, Pepo, jenom tam dělám. Už tě nechci v životě vidět. Pepo! Ty vole, jsi posral, ne? Ne, ty jsi se posral. Chceš Vrneta? Tady kvůli němu asi budu pít sám, ne? Se upad, ty vole.